Tak je asi nějak 5-6 minut po půl šestý, já jsem stávala ve 4:45 a aktuálně vyrážím směr Koně, kde mám být na šestou, ale asi tam budu lehce po šestý. Tak je 10 minut po šestý a mám radost, protože jsem tady první, i když jsem předpokládala, že tady budu druhá. Takže tak, a já jdu ven z auta oblíc se a pomalu se připravit věci. Koukejte, jak je to tu prostě po ránu nádherný. Plně boží. Už tady máme koně. Tady je Zuzka, kterou asi ještě neznáte, maximálně z Instagramu, s Vendulkou. A my jdeme čistit a dávat deky a pak vyrážíme směr Brod. Pupí, ty jsi taky koklínko. Jo? Tak no. No jo, ty jsi bobek. Ty jsi taky bobek. Ano. Ano, ty půjdeš potom. Jo? Jeden kosmonaut a druhý kosmonaut. Právě tady umíráme pod hovadama, i když jsme jako vyrazili brzo a lítají úplně všude a lítají do obliče. Ale je to strašný. Strašný. Nesnáším hovada. Mohli by vymřít třeba. Těpkáme, jsou tu furt střílený hovada a fuj. A nejde vůbec nic natáčet, protože jsou prostě všude. A my je jenom odháníme. Mou brodu. Ježiš, ty máš infarkt z Wendy? Jo. Točím. Tak my se takhle otočíme směrem k vám, abyste měli podporu. Tak. Paša! Magička! Ano! Paša! Ty jsi vykulvaka! No to je Paša! Ani! Aaaa! Moje bote! No nic, já mám piči asi. V pohodě, budeme jako poštípaný odhovat, nic horšího už asi nebude. Ano. No, ano. Babi. Ano, vajíčka. A to hrozně studí. Paše. Svata! Nečekej, prdeli! Vodička! Tam je vodopád, tam nepůjdem, neboj! Ano, vodička! Vy jste ve vodě? Neprutí! Kde jsi má tady? Kam jdeš, tam nechat! Oh! Oh! To je ledový. Bobinky. Točím. Můžem klidně klusnout. Tak jo. Myslíš, že to zvládneš? Jo, akorát počkej. Akorát to bude možná rozklepaný. Ale jako je to krásný, jenom ty hovada tu trošku kazej. Ano. Tak už jsme úspěšně za asi nejhorší vlnou hovat. A přežili jsme, ale bylo to hrozný. Jako jenom díky těm hovadům, jinak to bylo super, ale.
Takže všichni, kdo nemáte hovada ve stáji, buďte rádi, buďte vděční a každý den se modlete k Bohu, protože my to máme hrozný. Že? Ano. A už na mě zase lítaj. Pane Bože. Kdo ustáje? Uá, padám. Máme ušetřenou nožičku, ještě to pak zastříkám. Horses numero 2. Další flekatý koní. Ano. Adoptovala si dalšího straka. Tady to má dneska easy peasy. Vyčistili jsme jenom kopítka a namazali jsme nějaký bebíka a potrpeme hlavičku, protože to hrozně svědí. Žijou. Tak, já už jsem si přijedla Valeho, je trošku špinavý, takže ho vyčistím, nasedlám a půjdeme na jízdánu. Že to snaží než jim jako vysvětlovat, jak tam jako zůstat. To je těž. To už je skoro prodloužený cval. Cože? To už je úplně prodloužený cval. No, ty vole, dobře. Když jsi chtěl to. Ale tak jako v křoví se skrývá spoustu věcí. Křoví nás poctivě žere. Ano. A do toho nás poctivě žere hovada. To je dobrý trysko, klus. Ale vnější tam je. Vnější tam je dobrý. A tak. A tam je zase vnější bobiš. Thank you.
To bylo hezké. To bylo hezké. No, to bylo hezký. Máša, dobré, šikavý. Ještě nechám, teď jsem to trošku přidala já, promiň. Řekla bych nějaké trenérské rady a tipy, ale žádné nemám.